Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u další ochutnávky. Dneska se podíváme na značku Adams Vape a jejich novinku Vanilla Milkshake. 60ml lahvička bílá, shake and vape, 60ml lahvička, uvnitř 12ml aromatu. Doba zrání je doporučená 7 dní. Já mám použitou bázi jako vždycky Imperia a důležité je to vždycky nechat naležet. Jo? Žádný zkoušení dřív, nechte to ten týden. Takže já to mám naleželý přesně týden. No a co mám info od Adama, jo, co pak je i v popisku příchutě, což mě překvapilo ještě, než jsem vůbec ten likvid viděl, tak že se jedná jak kdyby o macerát, že ten likvid je postavený na macerátu vanilky. Vanilka, jo, vanilka, vanilka. Já jsem na to hrozně moc zvědavý. Co se týká, jako vždycky, jeho lahviček, snad žádný výrobce to ani nedělá, si myslím, tak on tam má vypsaný zase ne v procentech, ale v tečkách zastoupení těch daných složek uvnitř toho likvidu. Je to médium, já bych si objednal to médium. Má to v médium. Takže 4 tečky jsou maximum. Máte tady napsané True Vanilla, 4 tečky, Cookie, 2 tečky a Vanilla Ice Cream, 2 tečky. Takže to bude hodně vanilkový. Mělo by to být hodně vanilkový a je tam doplněná sušenka. Vanilla Milkshake. NO1. True Desert Series. Což vám můžu říct, že se jedná o desertovou sérii, což je to, s čím mě potěšil, protože říkal, že budu jakože potěšen. A jsem potěšen, jsem rád, že tady desertní série. A ta je právě že postavena na těch macerátech, což je fajn. Tak, já vám přečtu, co o tom píšou, jo. Tak, vanilkový milkshake. Ve vůni jemné vanilkové mléko vás při potažení překvapí plnou chutí a zejména reálným podáním vanilky. Přidané sušenky tvoří tělo celé příchutě a spojují vše do jednoho lahodného celku. Při výrobě tohoto shake and vape jsou použity atestované výtažky vanilky. Použití reálných výtažků přináší zcela nový a autentický vaperský zážitek. Nečekejte navoněné a přeslazené exploze, ale dokonale vyváženou a velmi dospělou chuť, vhodnou pro výjimečné chvíle i pro celodenní vaping. A tohle je to, co mě na tomhle strašně moc zajímá, protože to nebude přeslazený. Nemělo by to být přeslazený, nemělo by to být vyšperkovaný, nemělo by to být vyumělkovaný. Což může o tom likvidu i značit to, že třeba nebude tak extrémně moc výrazný. Tečka. Dal jsem nic říct, nechtěl. Tak, já mám připravený atomizer, používám teďka, jako vždycky, single coil, někdy používám dual coil, ale mám tam celkem masivní spirálku. Já už jsem si to zakápl tu vatu, abych se trošičku najel, zažavil jsem, vyfoukal, nevapoval jsem to, nevím, jak to chutná, jo, chtěl jsem, abyste byli překvapeni, jako já. Ještě tam kapnu. Tak, kapu. Já to schovávám jenom kvůli těm nápisům, jo, on tady má všude čárový kódy a takový, a víte, ten YouTube to nemá rád prostě. Tak, voní nádherně. O tom žádná. Ta vůně vanilka, to je, jak kdybych si vzal ten lusk. Lech tam mě oko. Pardon. Ale víte, jak je, nechci to prostříhávat, jo? Takže musím se polechtat, poškrabat to lechtací. To, co mě lechta, já jsem dneska jak úplně to nějaký nahypovaný. A těšil jsem se na tohle příchuť. Ježíš, to nádherně voní. Tak, nastavíme výkon ještě, zvedne 28 W. Jsem připravený a já hrozně moc doufám, fakt strašně moc doufám, že to bude dobrý. A je to dobrý, je to skvělý. Já jsem musel dát tady zase trošičku dramatické barvy a je to sakra dobrý. Je to sakra hodně dobrý. Není to přeslazený. Co je na tomhle brutální, tak je ta vanilka. Ta vanilka je tak autentická, že si připadám, jak kdybych opravdu... Já jsem to nikdy neochutnával, ale jak kdybych si vzal ten lusk
a normálně jedl bych vanilkový lusk. Tenhle likvid mě strašně moc překvapil reálností té vanilky. Už jsem to řekl asi dvakrát, ale tenhle likvid je o té vanilce, protože ta vanilka je tady neskutečně vyladěná. A teďka si dáme teda analýzu, co tam cítím při potahu. Při potahu a výdechu mě najde brutálně vanilka. Té vanilky je tam strašně moc. Úplně jakože hrozně moc. Ale ta vanilka není přeslazená. Jo, není to, že by ta vanilka byla nějak moc přeslazená. Je to opravdu jak z toho lusku. A je to zaobalený. Je to zaobalený opravdu takovou tou sušenkou, kukiskovou chutí. Není to tak, že bych řekl, že to je úplně postavený na kukisce, že to je kukiska s vanilkou. Ale tohle je vanilka s kukiskou. A všechno je to kompletně zahledný do takového, jak bych úplně řekl, hávu, mléčné příchutě. Ale není to takové, jakože, já třeba nevím, proč se to jmenuje milkshake, protože já bych to nenazval milkshake, já bych to nazval vanilkovou sušenkou spíš. Ale zase, když by tam byla ta sušenka, tak by se očekávalo, že tam je té sušenky víc. Ale ta sušenka tam tomu dělá takový, jakože, já vám to namaluju teďka takhle jako na stůl. Asi by bylo lepší, kdybych to graficky namaloval na obrazovku, ale teďka si představte, že jste na to výdechu, máte hrozně moc vanilky, jo, opravdu hodně vanilky. A hnedka na to navazuje ta sušenka, která tam je cítit, ale jak kdyby slábne, furt tam dojíždí ta vanilka, jo, ale cítíte tam tu sušenku, ale furt je to víc vanilkový a na konci je to zaobalený takovou tou, jak to popsal, já tam cítím takovou mléčnou příchuť. Ale všechno se to po chvilce, jak ta sušenka, tak ta mléčná příchuť se mě vytratí a dojíždí mě furt jenom vanilka. Takže to je, jak kdyby to udělal flash, takový prostě záblesk. Záblesk té sušenky, záblesk té mléčné chutě, ale pak mě vyjíždí prostě jenom vanilka. Ještě si dám. Tak. Tohle je likvid, který je vhodný určitě na celodenní vaping. Už jenom z důvodu toho, že to není přeslazený. Jo? Já když jsem jakože, kdybych nevěděl, že se bude jednat o maceráty, jo, že je tam macerovaná vanilka, že si s tím trošičku bude hrát jinak, tak bych očekal, že to bude hodně sladký, že to bude takový jakože přeslazený. A tím pádem se ztratí ta chuť, ale není. Jsem strašně moc rád, že to chutná úplně jinak, než většina likvidů postavený na téhle bázi. Protože je to zase něco jinačího a je to jak u všech likvidů. Buď vám to bude chutnat a extrémně vám to sedne, anebo vám to chutnat nebude. Ale mě to teda chutná hodně. Na to, že já vanilku v likvidech moc často nevapuju, i když neříkám, že mě nechutná, že mě vadila, ale úplně nevyhledávám likvidy s vanilkou, tak u tohohle musím říct, že to je výborný. Takže za mě, kdyby se mě chtěl tleskat, tak zatleskám, tleskat se mi nechce, nevím, proč je zulínej. Ale je to výborný likvid a vřeleho doporučím všema 10. Není to pro mě jakože topová buchta, jo, budem to nazývat buchtovinkou, ale je to skvělej, opravdu skvělej likvid. No a tím bych zakončil tohle video. Ještě než ho zakončím, tak vám ještě něco samozřejmě sdělím, ale tohle, pokud tohle je začátek další nějaké desertové série, tak se těším na další kousek. Já vám nebudu říkat, že nemám další kousek a že nevím přesně, co to je a tak dále, protože musím to mít namíchaný, že jo. Ale těším se opravdu na další kousky. No a teďka to, co jsem vám chtěl říct,
úplně se to netýká tohodle likvidu, ale týká se to celkově značky Adam's Vape. A to je taková jako, není to prosba, jo, já nikoho prosit určitě o nic nebudu a tak dále. Ale mezi lidma je strašně moc lidí, kteří ochutnali Adamovy likvidy na začátku, když začínal. A od té doby prostě ty likvidy hejtí někteří, jo, neříkám, že všichni, protože on má svých hodně fanoušků, ale má samozřejmě nějaký odpůrce, tak jak já mám svý fanoušky a svý odpůrce, to tak prostě vždycky je, takový to yin-yang, jo. A někteří lidi to opravdu hejtí a nevyzkouší to. Já vám doporučuji, vyzkoušejte třeba tenhle likvid, a nebo nějaký předchozí, protože ten progres začátku toho výrobce, který byl a který je teď, je daleko někde jinde. Já jsem na začátku jeho likvidy, Adamovy likvidy, nemusel. Něco fakt jakože pro mě byl osobně jakože nevapovatelný, ale ten progres je tam obrovský. Já jsem tomu výrobci dal šanci, že jeho likvidy velice rád vyzkouším a ten progres je tam obrovský v těch likvidech. Jako fakt velký. A já mu v tomhle případě i fandím. Takže to bylo jenom takový, abyste neodsuzovali, ať je to jakýkoliv výrobce, že někdy udělal ze začátku nějaký špatný likvidy, že to musí být špatný teďka. No, Big Mouth. Ten bude špatný furt. Ale rozumíte mi. Vy mě napište do komentářů, jestli budete zkoušet tuhle novinku, jestli vás tahle novinka zajímá, jestli vás to oslovilo, a třeba napište, jaký máte nejradši likvid od Adama. Pokud byste mě chtěli podpořit, nezapomeňte odebírat kanál, tím mě podpoříte úplně nejvíc. No a samozřejmě, pokud byste chtěli podpořit kompletně všechno, co vidíte na mém kanále, včetně mě, tak můžete tady nahoře, jak to svítí, tak můžete tady nahoře na Patreonu. No a mrkněte na stránku noidvape.cz, pokud byste chtěli něco navíc. No a pro dnešek je to všechno. My se uvidíme u dalšího videa, takže zdarec.